dnes uvidíte. Proč Kristýna Horská usnula u Pána prstenů? Bylo to z toho, že jsem byla fakt jako hodně unavená, přetrénovaná a pak jsme zjistili, že to bylo i z toho důvodu, že jsem měla velký migrény. Proč se lidi oproti dětem neudrží na vysoké hladině testosteronu? Lidi to ztrácejí, no, začnou panikařit, to dítě tolik nepanikaří a prostě nějakým stylem se vždycky na té hladině udrží, mi přijde. A nyní přebíráte manuální kontrolu nad svým dýcháním. Ty si nad tím nechci zamyslet, ale vlastně se nad tím zamyslíš a vlastně tě to dokáže akorát zbytečně rozhodit. MUPO. Velice lidské rozhovory s velice olympijskými hosty. Olympiáda je nejpřednější multisportovní událost na světě. Spojuje národy, oslavuje fyzickou i mentální zdatnost a je jedním z mála období, kdy TMBK nemá tvůrčí krizi. Vážíme si ale našich reprezentantů, kteří sportu obětují své životy. Co se vám vybaví, když se řekne horská? Dráha. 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 Horská dráha. Horský kolo. Horský kolo? Kristýnu Horskou zatím nikdo moc nezná, ale nebyli daleko, protože tehle rozhovor bude emocionální horská dráha. Kristýna Horská je česká plavkyně, která se specializuje na krátkou polohovku a prsařské disciplíny. Operovali jí srdce, pak téměř oslepla. Vrátila se a v Eindhovenu zaplavala český rekord na 200 metrů prsa. Jaká je tvoje výmluva? Nevážně, jaká je tvoje výmluva? Pokud zároveň nelámeš rekordy a neporážíš zdravotní problémy, nemáš právo se dívat na tohle video. Jsem moc unavený. Moje dítě snědlo celý balení plastelíny a musím ho vzít k pediatrovi. Posloucháš si vůbec? Pošli to dítě k pediatrovi tágem a běž na trénink. Teprve potom můžeš sledovat, jak se ponoříme do duše Kristýny Horské. S Kristýnou se potkávám na místě, kde je jedna ze dvou krytých padesátek v Praze. Na plaveckém stadionu Podolí. Čau. Hoj. Na plaveckém stadionu Podolí ale i spousta opalujících se sedmdesátek, které jsou kryté nařízením GDPR. Vy tam nejste vůbec. Vy tam nejste. Při průchodu areálem obdivujeme nejen asertivní cedule. Přísný zákaz skákání. Ale přísný. Kdyby tam byly ještě tři vykřičníky, tak jim opravdu tě zastřelej. Přesně prostě. Tak. Ale i výhledy na nudistickou opalovací zónu. Já zadek. Ano. Štěstí tam nevidím. Nice. Rozhovor s Kristýnou jsme otevřeli porovnáním našich výzkumů na egyptské pyramidy. Nepřišli jsme na to, prostě, proč to celý vzniklo. Pak jsme řešili účinky freonů na ozonové díry. Ty už odzněly, protože to je... Jo, už je to všechno v pohodě. U ekologie jsme zůstali. Co všechno musí člověk udělat, aby mohl vyhodit špinavý kelímek od jogurtu do popelnice na plasty? Musí se do nich plivnout. Jo. A vylíznout to. Vylíznout to. No jasně. Byl jsem překvapený, že Kristýna má opálený brejle. Jak je možný, že máš opálený brejle vlastně? Protože trénuju venku a jak mám pro ty brelečky, tak mi to tady takhle se tam vypaluje. Nakonec mi to docvaklo. Občas se musí vynořit pro nádech. Máš evoluční nevýhodu jako delfíně nebo vedleby prostě. Přesně tak. Nebo karety. Ano. Pak jsme se ale ponořili do hlubších témat. Sála jsi někdy při závodech na dno? Jo. To tě musí stát hrozný sekundy, ale... Jo, člověk se vlastně zamyslí a řekne si, že už to nejde, ale pak se ne, jako musí... doslova, jestli si někdy sáhla při závodech na dno. Ne. Tenhle ten segment se jmenuje Plave to, já budu říkat věci a ty budeš říkat, jestli plave to. Beton. Ne. Ryba. Jo. Železo. Ne. Lodě nejsou železa. Potřebují lodě železo, aby plavaly? Co jo? Potřebují lidi železo, aby plavaly? Ne. Na co se váže kyslík? Ježiši. Na Ježíše se kyslík neváže. Bojí se plavci topení? Topení. Jestli se bojí topení? Jo. Je to proč jsem nikdy na žádném plavečáku nevěděl jediný radiátor? Jo. Umí všichni lidi plavat? Ne, určitě ne. Jakože spíš lidi neumí plavat. Chtěl jsem zjistit proč, a tak jsem vytáhl článek z roku 1874. Příčina, proč člověk od přírody jako čtyřnohá zvířata plovati nezná. Čím se pod hladinu vodní dostává následovně útone? Ty nohy, když ti jdou dolů, tak se začneš topit a snažíš se udržovat těma rukama, takže ty, co potřebuješ je, dostat ty nohy k hladině a to tě udržuje tu polohu na té hladině a pak se právě hezky znášíš a plaveš. To je přesně, co bylo v tom článku. Výhodu čtyřnohých zvířat při plavání jsme se rozhodli otestovat. A jak jinak než závodem? V čubičce. 3, 2, 1. Zahrajeme si takovou hru, já budu myslet na nějaký slovo a ty ho musíš uhodnout. Delfín. Samá voda. Žralok. Samá voda. Žába. Samá voda. Ryba. Samá voda. Pověz se to s vodou. Přihořívá. Člověk. Samá voda. Zvíře. Samá voda. Předmět. To slovo byla voda.
Já jsem si snažil se napovědět. Jo. Chtěl jsem prozkoumat i Kristýny názor na kalkulačky u maturit z dějepisu. Pomáhalo to hodně, myslím si, že to zakázali v roce 2009, takže já jsem je nestihla vyzkoušet, že jsem byla ještě dítě. Nebo jak rychlý je Petr rychlý? Rychlý. Rychlý? Když bys měla vizualizovat. Používají na tebe kluci nějaký balící hlášky? Asi ne. Ale viděl jsem, jak splavala a já jsem do tebe blazen. Nefunguje to? Ne. Což permanentně na telefonu? Ne. Není to nezodpovědný? Ne. Každý rok chodím na Sněžku. No jeden rok vlastně tam opravdu frajer prostě špatně našlápnul, úplně si zlomil koleno, noha do L. Kolem mě jako kokon lidí, kteří prostě křičeli: "Zavolejte Horskou, zavolejte Horskou!" A jako nikdo na tebe neměl tam telefon. Já říkám: "Já nevím, prostě ona je jakoby olympijská plavkyně. Já nevím, jestli má čas, jestli vůbec tohle je něco, co by řešila." Jasně, že bych řešila. Prostě pomohla bych, ale asi se mi jako nedovolíš, když na mě nemáš číslo, že? No jasně, no. Byla bys ochotná mi dát číslo, aby se tohle už nikdy nestalo? No já. A poznal, že tohle byla jedna velká rafinovaná balící hláška? Jo, teď už jo. Fungovalo to? Jo. Nyní už jsem se Kristýny nebál zeptat na hydrofobitu plavek. Ale prosím, když už máš ty plavky třeba po desátý, tak když jakoby vylezeš, tak vidíš, ty plavky jsou fakt mokrý. Ale když v nich vylezeš po prvním závodě, tak vidíš, jak mě na těch plavkách drží ty kapky. Nešlo by to naimpregnovat znovu, ne? Ale nad tím jsem se nikdy nezamyslela. Chtěl jsem Kristýně klást i hodně osobní otázky, ale nechtěl jsem šťourat do vosího hnízda, vedle kterého jsme si sedli. Když se vrátíme k té impregnaci, je to důležitý pro plavání? Jistě. Když jsi těhotná, tak se ti plave výrazně líp. Rozumím. Ty máš údajně mentálního kouče. Mám. V čem je to lepší? Pomáhal mě vyrovnat se s určitýma těžkýma situacemi v tom sportu a myslím si, že mi pomohlo hodně to, že mi dal ten pohled těch ostatních sportovců nejmenovitě, ale že vlastně v tom nejsem sama a že spousta dalších se prožívá něco podobným. V čem by to bylo jiný, kdyby vlastně tvůj kouč nebyl mentální? Bylo by to furt to stejný, protože já ho mentálním úplně nenazývám. Jo. Ale je. Ale je. Ale je. Máte nějaké jako konkrétní cvičení třeba, co děláte? Jdu, povídám se s ním až za zrům. Si platíš kámoše trošku? Přesně tak. Jo. Já budu tvůj kámoš zadarmo, klidně. Tak jo, další balící hláška. Číslo na sebe máme. Má plavání oproti ostatním sportům výhodu, že se nepotíš? Jo. Nepotíš se vůbec? Potím, ale nevím o tom. Takže jsem se rochněl ve tvém potu dneska? Jako všichni ostatní. Plavání je docela zvrhlý sport. Kdyby mě teďka setřili někdo, Našli by stopy tvýho potu na mě? Ne. Škoda. Chtěl jsem pokračovat v profesionálním přístupu k rozhovoru. Ale moji snahu přerušili ramena. Co tě to... Tebe odpadávají ramena, co? Trošku. Rozhovor jsme zakončili jen pár centimetrů od plenty dělící nudistickou opalovací zónu. Normální lidi by to rozhodilo. Ale na Kristýně bylo vidět, že je zvyklá žít na hraně. Co bys chtěla prostě vzkázat jako fandům, který ti budou fandit na olympiádě v Paříži? Asi to, že budu moc ráda, když nás budou podporovat všechny, nejenom mě, že nás budou sledovat a budou nám fandit. Prostě děkuješ obecně za podporu sportu. Děkuji, ano, sobě. Přesně tak. Nebylo by lepší, kdyby tam opravdu 3 miliony lidí skandovali prostě Horská, ne, Horská, bych Horská. Nechtěla. Proč? Ne, úplně vždycky mám ráda takovou pozornost. Proč co jinýho děláš sport než pro slávu a peníze? Jenom sama pro sebe. A pro tu radost. To baví. Jo. Fakt mega. Ty, aby ses mohla věnovat plavání, tak to jako musíš vlastně dělat na olympijský úrovni. A tady končí náš den s Kristýnou Horskou. I přesto, kde jsme se celý den pohybovali, tak s ní to pro mě nuda pláž nebyla ani na sekundu. I proto jí budu na olympiádě, stejně jako ostatním českým sportovcům, moc držet palce. Hodně štěstí, Horská.